No, také záleží na tom, jak ho budu vykonávat. Ono se taky může stát, že mě to naopak může spíš poškodit. Je ještě Mluvíte u o, těch, o těch vašich problematických začátcích? Uběhne mnoho měsíců, ano, začátky problematické, potom musíte vzít, a s tím já jsem počítal, protože jsem upozorňoval, v Brně žije 400 tisíc lidí, které mám rád, protože je to moje milované rodné město, ale žije tam asi pět lidí, kteří jakmile se kdokoliv z Brna dostane někde výš, tak se mohou přerazit, aby. Prokázali, že je to právě on, na to nemá, to se děje, já s ním počítám. S těmi mě to, věcmi... to je, Můžete mě uh, já, Podívejte, já jsem teď minister vlády a oni touží po tom, abych je jmenoval dostali na stejnou úroveň. To já u těchto lidí, o kterých si myslím své a hluboce si jich nevážím, protože jediné, co dělají, že píší po internetu nesmysly o komkoliv z Brna, Pojďte, já nejsem první. Profesor Fiala si také užil, když se stal ministrem školství. Je to v podstatě pohradu těch stejných lidí. A to je jedna z věcí, které když čte pražský novinář, no tak samozřejmě, který obrně toho mnoho neví a to není jeho chyba, tak si je se nějakým způsobem. A já počítám s tím, že to budu muset vysvětlovat. Ale prosím všechny pražské novináře, brňákům to sdělovat nebo zkazovat nepotřebuju, aby se také ptali mě, jak to celé bylo, protože ono je to jinak. Mnoho věcí.